Dámy a pánové, legenda praví, že v setu Balda Evolve se skrývá legendární Magikarp, ale nikdy ho nikdo neviděl a nikdy ho nikdo nevytáhnul. Takže tady mám dneska celý booster box a jdu se pokusit tohohle legendárního Magikarpa najít. Let's go! Dobře, dámy a pánové, to jsem možná trošku přehnal, protože určitě ho někdo našel, určitě ho někdo vytáhnul, ale určitě nebudu lhát, když řeknu, že Magikarp ze setu Palda Evolved je velmi těžká karta k vytažení, protože znám spoustu lidí z komunity, znám skoro všechny z komunity a nikomu se to nedaří. Všichni to zkouší, všichni otvírají jeden booster box za druhým a zkouší vytáhnout tady toho krásného AR-kovýho Magikarpa, který už stojí nesmysl peněz a nikomu se to moc nedaří. Takže jsem si dneska nechal od kluků z našeho e-shopu Gengar.cz poslat tady tenhle booster box a zkusím svoje šance i já. Pokusím se dneska toho legendárního Magikarpa vytáhnout, protože, jak jistě víte, tak ani během streamu, během našich pondělních Rip and Chip streamů se nám to bohužel nepodařilo a že jsme těch boosterů otevřeli fakt jakože kvanta, ale bohužel ani jeden Magikarp nepadnul. A pro ty z vás, co vůbec nevíte, o který streamy se jedná, tak každý pondělí o 6:30 tady na YouTube, Nighty Skido, streamujeme Rip and Chip, to znamená otvírám vaše balíčky a vy můžete být u toho. A nejenom to, samozřejmě jsou tam soutěže, jsou tam battly, to důležitý, dámy a pánové, jsou tam battly, kdy ta nejlepší karta bere všechny boostry, které v tom battlu byly, což za mě je úplně to nejlepší, co v celých Rip and Chipech je, takže se těším každý pondělí v 18:30, odkaz na e-shop Gengar.cz, kde si můžete vaše boostry do battlu koupit, máte dole v popisku. A já jsem zvědavej, jestli se nám dneska podaří vytáhnout toho legendárního Magikarpa ze setu Palda Evolved. A přijde mi, že ke mně promlouvá, že tam slyším něco čvachtat, že tam slyším, jak se tam něco šplouchá. Halo, Magikarpe, jsi tam? Jdu si pro tebe. Ale abych si tě otevřel, kamaráde, tak potřebuju náš the most legendary nůž. Oh, god damn. Nasir. Let's go. A jdeme si otevřít booster box setu Paldea Evolved, který za mě je velice, velice zajímavým setem a tématu investování hlavně do Paldea Evolved se budeme brzy věnovat u nás na našem Hero Hero, takže ať vám to neunikne, dámy a pánové. Paldea Evolved, no, 36 balíčků, 36 boosterů, dámy a pánové, jsem zvědavej, jestli se nám to dneska podaří. Já pojedu rovnou. Já to nebudu zdržovat, doufám, že všechno funguje, doufám, že zvuk nahrává, doufám, že obraz běží a já jdu rovnou otevřít první booster setu Paldea Evolved, protože já bych toho Magikarpa strašně chtěl, nejenom proto, že je to nejdražší karta z celého setu, ale hlavně proto, že to je Gen 1 Pokémon, to znamená, je to první generace, na které jsem vyrostl a proto bych ho chtěl mít ve své sbírce a mimo jiné je to nejdražší kartu v celém setu. Máme tady Pineka a máme tady Slakinga. Takže nemyslete si, nedělám to jenom proto, že je to nejdražší karta. Dělám to zároveň i proto, že je to krásný art, boží, úplně nádherný art. A je to Gen 1 Pokémon, je to Magikarp, je to nejvíc underrated Pokémon. Je to Pokémon, kterýmu se každý vždycky směje a potom v momentě, kdy se Magikarp promění v Garadose, tak každý potom pláče. Máme tady Oddworma. Let's freaking go. Second pack Magic, jestli se tomu dá takhle říkat. A Jumpluff, I don't care. Tady tenhle Oddworm je nice. Každopádně bych vám chtěl, dámy a pánové, znovu opět extrémně poděkovat za úplně neskutečnou účast na našich Rip and Chipech, protože teď na posledním Rip and Chipu nás tam po 10. hodině večer, což už je docela pozdní hodina, bylo přes 150, což je symbolický vzhledem tomu, že původní Gen 1 Pokémonu bylo 150, ale hlavně 150 nebo přes 150 lidí v 10 večer na streamu je extrémní, máme tady EXko, takže vám za to strašně moc, dámy a pánové, všem, co jste byli na streamu, děkuju. Vy, co jste to třeba nestihli a chtěli jste tam být, tak samozřejmě a záznam tady z toho streamu máte tady u mě na YouTube, tak se klidně podívejte a já jsem zvědavej a těším se, co v dalších streamech všechno otevřeme, co všechno najdeme, protože zatím padají jako fakt krásné karty. Teď na posledním streamu jsme otvírali i Evolutions a dokonce padnul EXovej Mewtwo, full artovej, zlatej, takže god damn, nádherný, moc krát vám za to děkuju, jste prostě úplně nejlepší a jsem rád, že a doufám, že vás streamy baví, respektive píšete mi,
že jste ze streamu nadšení, že je to bomba, takže vám moc krát děkuju schválně. Napište mi do komentářů, jak vás streamy Ripenship baví. Mě by zajímalo, co vy na to říkáte, jakože co vám tam třeba chybí, jestli tam něco takového je, co by vám třeba chybělo, a nebo jestli jste úplně že maximálně spokojení, což by byl samozřejmě ten nejlepší zpětná vazba, protože to chci a chci to dělat nejlíp, jak jen dovedu, a chci, abychom byli nejlepší, největší, prostě the best of the best, takže chci, abychom byli jako nejlepší Ripenship široko daleko, dámy a pánové, a zatím se nám to fakt jakože daří, takže za to vám, dámy a pánové, moc krát děkuju. Tak, jdeme na Paldea Evolve, další booster, další pokus vytáhnout tady toho Magikarpa, ale v AR-kové variantě, který, jak jsem říkal, už stojí, já nevím, $150, možná $200, já už ani nevím, extrém, jakože stojí fakt hodně, vystřelil brutálně rychle, ani jsem popravdě nečekal, že takhle rychle vystřelí, ale není divu, je to krásná karta, je to nádherný art. Je to skvělý a zase ten dokazuje to, že kolikrát ty ARka jsou mnohem cennější než SARka, protože tady ten Magikarp není SARko, je to jenom prach sprostý obyčejný v uvozovkách ARko. A my tady Wigglytuffa. No, zatím je na nás tenhle booster box docela skoupí. Uvidíme, jestli nám nadělí nějaký krásný karty, dámy a pane. Tohle je podle mě můj asi druhej a druhý Paldea Evolved Booster Box teprve. My jsme vlastně otvírali Paldea Evolved Booster Box, když tenhle set vycházel 100%. Bohužel, Magikarp nepadnul a tohle je můj druhý booster box. Takže uvidíme, třeba budeme mít fakt štěstí a půlneme tu nejdražší kartu. A pokud ne, tak se o to minimálně pokusíme na nějakým pondělním streamu. Quaxwell, Faulkner a Dedini EX. Není to ta karta, kterou jsem hledal, ale dejme tomu. Lepší EX-ko v ruce než Magikarp na střeše. Jdem dál. Tak, další balíček, Paldea Evolved. Když Paldea Evolved vycházela, tak já jsem z ní upřímně nebyl úplně nadšenej. Nebyl jsem z toho úplně odvařený. Prostě nebylo to úplně, nebyl kolem toho takovej hype z mé strany. Ale s odstupem času uznávám, dámy a pánové, že tenhle set je vlastně jako docela dobrý a má poměrně zajímavý investiční potenciál, ale to si rozebereme na Hero Hero. Já tady k tomu chci natočit speciální videjko, kde se budeme vyjadřovat k novým Scarlet and Violet setům, a který mají a který nemají investiční potenciál, protože to je něco, co mě osobně velmi zajímá a vás to očividně zajímá taky, takže se k tomu určitě v nějakým videjku vrátíme. Máme tady energii a máme tady Sableye. Tak, další runda. Paldea Evolved a jdeme na to, dost bylo kecání, jdeme hantit, jdeme rybařit, dámy a pánové. Měl jsem si vzít normálně udici, měl jsem si vzít prut a třeba by se nám to podařilo. Máme tady Tintlu EX. Vidíte, to není vůbec blbej nápad. Na příští lovení bych si mohl sehnat nějaký prut, nějakou udici, nějaký gumáky a vyrazit do terénu. Možná by nebylo špatný třeba Paldea Evolved otvírat někde u jezera prostě. V nějakým speciálním outfitu prostě rybářským. Backscalibur. Třeba by potom to štěstí bylo víc na naší straně. To mi připomíná situace, kdy vycházelo Pokémon GO a všichni samozřejmě běhali po městech a hledali svoje oblíbené Pokémony. A samozřejmě u vodních toků byly vodní Pokémoni, Gyarados, Squirtle a tak. A já si úplně pamatuju, že já jsem prostě sednul do auta a letěl jsem tady v Brně na přehradu, protože kolovali zvěsti, že tam je prostě Gyarados a že tam je Squirtle a oni tam fakt byli, což OK. Máme tady gold, dámy a pánové, jako správná straka, čuju nějaký zlato, jdeme na to. Suá, máme tady Skeledirge EX, OK, double hit booster, máme tady krásný booster, tohle prostě chcete. Takovejhle booster prostě chcete, dámy a pánové. Shiyu EX Full Art a do toho Goldka, co víc si přát, dámy a pánové. Co víc si přát, než tady tyhle dvě krásný karty. Já vím, co víc si přát. Toho Magikarpa, je mi to jasný, ale tohle je dost dobrý. Jako asi nikdy by mě nenapadlo, že se člověk může jako zranit při otvírání karet. Nebo respektive balíčku, ale včera jsme měli stream a potom, co jsme otevřeli, já nevím, podle nějakých třeba 300 boosterů, tak normálně jsem si uskřípnul něco v zádech a střílí mi to až za krk, neuvěřitelný. Tauros, OK, tak tohle je hodně krásný art. Backscalibur, nice, double hit, nah, je to na Mimikyu. Ale jako, guys, toto
je pretty damn sweet. No jako na první půlku booster boxu, to tady sázíme docela solidně, jakože kapřík zatím žádnej. Ale předkrmy tady jsou, jsou tady náznaky toho, že tenhle booster box je nabitej, dámy a pánové. Gotorita, Bravery Charm a Hariyama. Takže jsou tady takové signály, že máme nabito. Že máme nabito, guys, jdeme na to. Another one, předposlední booster první poloviny booster boxu Palda Evolved, Tauros, Markrow, Hariyama zase a Lokix. Tak, poslední boostřík dnešního openingu a druhou půlku si necháme na neděli, ať to neotevřeme všechno v jednom videu, ať máme nějaký překvapení. Jdeme se na to podívat, dámy a pánové. Jdeme se na to podívat třeba na last pack Magic dnešního openingu toho Magikarpa. Vytáhnem Oranguru, Pinchurchin, Tyranitar, bohužel. Bohužel, v první půlce booster boxu Palda Evolved ten krásný arkový Magikarp nebyl. Ale pořád nás tady čeká druhá půlka booster boxu, takže nebojte, pořád máme šanci toho Magikarpa vytáhnout. Dámy a pánové, to je pro dnešek úplně všechno. Nezapomeňte, že odkazy na všechny naše sociální sítě máte dole v popisku videa. Hero Hero Discord, Instagram, Hero Hero, kde by the way tohle video bude hned, když vychází tohle, takže tam máte full verzi, můžete se podívat. Odkaz na náš e-shop Gengar.cz, kde koupíte boostry do battlu, do ripenshipu, prostě všechno máte taky dole. A já se budu těšit příště tady u nás, na našem The Most Legendary kanále Nighty Skido. Tak se mějte fajn.